Doleva. Čistý. Tady vpravo taky čistý. Tak mířím na něj. Jdu zatknout. Teďka vidíš s tím laserem asi dobře už, ne? Jo, jo, teď vidím, kam mířím, no. Sice nevidím nic, ale vidím, kam mířím. Tohle by měla být ta hlavní hala, tam jak jsme dostali nařezaný jo. Hlavně, takže... Tak to budeme muset zkusit bez toho. What the fuck? Let me see those hands. Stáhni se, Forrester. Hážu tam flashbang. Jo. No tam. Na ten vršek. Put the gun down now. Let me see your hands. Put down and put your hands up. Slyším furt z balkonu. Tady z téhle strany, zprava tady. Jo, bacha, oni můžou z zbraně. Kurva, jenom mě dostal. Jakou? On se jeden zvedl, ten co tam klečel. Oni si otevřeli dveře asi, že? Předpokládám. Foresta. Tady? No, ty dveře, jak z nich číhal. Ne, ne. To jsi otevřel ty? Ne, když vy jste otevřeli dveře, ne? Ne, ty dveře, jak jsem v nich číhal, tak si otevřel tady ten, kterého jsem sejmul jako první, jo. Ale to je po tobě, jo, teda meve. Jo, já jsem mrtvý, koukám přes ketel. Aha, no tak to končím. Tak restart, no.